www.thebigbrother.com. No, to už jsem zase zpátky. Last of Us, ale nechápu, proč mi to tady zase do prdele. Nefungují ty zkratky. No, mikrofon by snad měl být dobře, když tak já mu asi trochu ještě přidám. Nagráry. Bo včera jsem zjistil, že ten mikrofon byl absolutně na piču, co to je. Zpět. Okay, jdeme dál. Zase popelnice. Aha, tam to bude. Home stretch, Tess. No, kurva. OK, protože se vidím tak velké hovno. Nevím, doufám, že teda vám se to neseká. Protože, jo, už vím proč. Moment. Mluvám se. Tady mám porvíraných hromadu těch. I'm glad Marlene hired you guys. What do you mean? I know you guys are getting paid for this, but... honestly, yeah, sure thing.
Vypadali. No. No, no, no. What happens now? What are you doing, Tess? Oh, God. Maybe they had a map or something to tell us where they were going. How far are we gonna take this? As far as it needs to go. Where was this lab of theirs? She never said. She only mentioned that it was someplace out west. What are we doing here? This is not us. What do you know about us? About me? I know that you are smarter than this. Really? Guess what? We're shitty people, Joel. It's been that way for a long time. No, we are survivors. This is our chance. It is over, Tess! Now, we tried. Let's just go home. I'm not going anywhere. This is my last stop. What? Our luck had to run out sooner or later. Are you going on? No, don't! Don't touch me. Holy shit. She's infected. Mm-hmm. Joel. Let me see. I didn't mean for this. Show it to me. Oh, Christ. Oops, right? Mm-hmm. Give me your arm. This was 3 weeks. I was bitten an hour ago, and it's already worse. This is fucking real, Joel. You've got to get this girl to Tommy's. He used to run with this crew. He'll know where to go. No. That was your crusade. I am not doing that. Yes, you are. Look, there's enough here that you have to feel some sort of obligation to me, so you get her to Tommy's. They're here. Damn it. I can buy you some time, but you have to run. You want us to just leave you here? Yes. There is no way that... I will not turn into one of those things. Come on. Make this easy for me. I can find... No, just go! Just fucking go. Ellie... Sorry, I didn't mean for this. Get a move on. Let the party. We know you're in there. Drop your weapons and come out with your hands up. What the fuck? I can't believe we did that. Stop. We just left her to die. Stop. You stay close to me. We have to move. Oh, man. Wait. Musím tu kvalitu si tady hodit. Menší a dost. Tak, a co teď? Jako kam jdeme? Proč se schováváš tady? Kudy máme? To ráč, wrong way. We'll go upstairs. Probably get up from there. Just keep pushing forward. No, vypadá to, že už ji zabili asi. Target neutralized. She took out two of my men. Copy that. Oh my God. You, take out the door. Tess. With me. Yes, sir. OK, lezi mladá, my musíme zmizet. Co tam šaškuješ? Nepovídej. Není tady něco? Já jsem že nějaké drogy. Pojď sem.
Tak, ale teď to vypadá, že asi budu potřebovat i to pouzdro na velkou zbraň, ne? Hm. 4 patrony, to není moc. Teďko mi nepotřebuju. Čtyři kusy. O, odjebal jsem mu helmu, to si děláš, prdel. Ty pičo, tak to je... Vždyť se schovávám, ty vole. Aha, ty jsi tady, ty čuráku, no a tady máš teda. Já si říkám, ty vole, jakože mě trefí, ty vole, to bať. Jseš ty kretén, ne? Dva, pojď. No ale se životem jsem trošku pičí, jako. A ty, aha, takhle. Ty sráči, ty máš náboje. OK, ty se drž tady. Ty pičo! To ne, tohle to je tak nemotorné, ty vole, neskutečně to healování. OK, ty sráči. Tady máš. Čauko, Dominátore, ty vole, no si někde nepadlo nic, tohle jsem zlikvidoval bez toho, aby vystřelil. A stejně, náboje nikde. Nebude nic. Tak, vypadá to, že 4 klapky jsem vyřídil, tak jsem vypotřeboval ještě zbytek. Měl jsem nějaké drogy úplně, tak moment. No jasně, lékárničku nemůžu, protože nemám tohleto, alkohol nemám. Tak to jsem docela namidlený bez toho chlastu. Tady vypukla apokalypsa a hned asi okamžitě všichni začali chlastat, to vypadá. No, tak to jsem zpátky, dobrá. No, tak jo, tady mám. Takže ty nemáš, jo, máš 3, pojď sem hochu. Proč mám zase tenhle kvér v ruce? Sedmička. Co to tam je zase za čísla, ty vole? Tohle potřebuji. Kde seš? Máš klacek si vem. What are we doing? Joel, how are we gonna get out of here? No, to nevím ještě. Stay down, I don't know how many more there are. Football. No, tady jsou další sráči. Jak? Tamhle jsou. Jako pro mě by bylo ideální, kdyby jsem jí kvár. Dlouho si to nebyl, no. Jak se mám? Hele, dobrý, jde to. Je pořád stejně, tak jsem jako pár dní mi nechal, že jsem nevysílal vůbec. Ale tento Last of Us mě baví docela, no. A konečně teda vydali ten poslední peč. Ah! Nazdar, kamaráde. Ještě jedna, tady máš do hlavy. Vole, tak tam jsem ho nečekal teda, sráče. Tak pojď, ukaž tu hetku. Nádhera. Další. Jo, hochu, ty ses tam jinak proplížil teda. Tak pojď. Jasně, helma.
Tak tady máš. Žádné patrony. Kdybych je tak mohl nakopat ty sráče, tak tady se pálím a oni nemají ani munici. Jasně, že ne. Ještě někdo? Aha. On se uhne, žebrák. Tady máš. Tak, já teď potřebuji okamžitě druhou zbraň, ale je trošku silnější. Tady máš hitku. že ty krávo. No ale tímhle stylem by brutálně dojde munice. A teď to bude do tohohle kvěru? A ne do toho, co potřebuju. Já si potřebuju prohodit. Nepovídej. No jasně, tu už nic nebude, to piči. Jo no, paš. Lékárna, nebo to je sušenka. Sušenka, piči, to potěší vždycky. To nic, já si musím vzít, ale počkej, já si dám to vejčko asi. A já si musím prohodit tenhle ten kvér. Jo, tady mám nejvíc nábojů. To jsem šetřil prostě, abych měl, no. Kdybych je neměl teď, tak jsem piči docela, takže já se to aspoň porozhlédnu. Oh, další svěnka, pojď. To musím líp překontrolovat. No, tady jsme byli. Nebude nic, no, ta munice to je bída. Docela velká. Tak, a kam teďkom? Ne. Kde? Kde je vidíš? Trej. Tak, teď bych dělal něco stealthu, abych je sejmul. Ten šel do vláku a ten je tady, výborně. A ten by se mohl otočit. Volám se zrovna čumí. Máš munici? Možná ho nenapadne se sem otočit. Máš hetka. Ne, oni prostě nemají munici, já tady všechno vystřílim. Globofos, no nepovídej. Hledaj radši nějakou munici. Za chvíli už žádné vůzky nebudou.
No kde seš? Viděla jsi tam nějakou munici? Asi ne. Tady to je vážná bída s tou municí. Děláš si prdel? No nějak tady vymyslíme, plavej! Ale boha jeho, ty vole. Myslíš vážně tohle, že nemůžeš plavat? Proto doma se nedostanou. No. Ty pěkně. Že já neumím plavat. Tady jsou okna. Co? Ty to co pýtáš celou cestu vedle mě? Tak to je, na co chceš plavat? Ok, ale já se jdu podívat sem. Co tam dostanu? Nedostanu. No super, ty mám radost. Tak bych se rád... Aha, tady. No a najednou to mám přeškrtnout, ty do píči. Nazdár, Jordane. Aha, jo, počkej, já ji mám, musím jít tady, no jasně. Ona neumí plavat, takže já to tady budu dělat ještě chůvu. Jak to jde? Zatím dobrý, teďkom jsem to zapnul. Mám v plánu tak... Asi zhruba hodinovou epizodku, možná víc. A pak bych šel na DVD. Patrně, no nepovídej. Kde to bylo? Tady. Tady otrce a za tebou je žebřík. No, no může být. Počkej, jako... Piči, proč se tam... No. Já jsem hral dneska DVD off stream chvilku a nic moc nebavilo. No, hele, my jsme hráli a taky s tím jsme hráli s Pikotechnikem a spinky chvíli, ještě se jak tam byl s námi, ale celo dobrý, pěkný hry jsme měli. Celo to šlo, ale takový slabší killeři byli. Takže jsem zvědavý, co bude teďkom večír. Vole, ta typka jak mi tu svítí, tak já v podstatě vidím hovno. Já bych rád našel nějakou munici, tohle úplně na piču bez munice tady. Samý tunel, no, bohužel. Počkat, ne, jsem ne ještě. Prosko mám. Ona ani nešla. U ní. Kdyby jsem se nějak dostal? Tak asi ne. Tam není o co stát, ok, jdeme. A zej nahoru, po schodech. No to je právě ono, nás zkoušeli taky. Trošku tunely kempit, ale nepovedlo se to. Hey, look, about Tess. I don't even know where to start. Ale my jsme hráli tak hodinku asi jenom. You don't bring up Tess. Ever. Matter of fact, we just keep our histories to ourselves. Secondly, don't tell anybody about your condition. They think you're crazy, they'll try to kill you.
And lastly, you do what I say when I say it. We clear? Sure. Repeat it. What you say goes. Ale mu to zapáklo. Now there's a town a few miles north of here. There's a fella there that owes me some favors. Good chance he could get us a car. Okay. Káru, no to není. To by z něj vůbec špatně. Go. Yeah, it'll be faster to go through here. Fuck, let's go. Man. What? Nothing, it's just... I've never seen anything like this, that's all. You mean the woods? Yeah. Hmm, to pěkný, ne, že ne? It's kind of cool. Taky mám túru, ale ještě jsem to nehrál. No hele, ten poslední patch, ten pětkový, už je to jakž tak žratelné, jako ty textury právě líp. I když vy asi budete mít trošku horší kvalitu, než mám já tady. Ale ty předchozí patche, ty krásu, to nešlo. Ale i tak je to pořád ještě náročný docela, ale teďko mas pomůžeš, co už ty stromy. Mají nějaký tvár, jako už to vypadá víceméně normálně, no, ty textury. Zhruba, jo. Já jsem taky musel ubírat tam na kvalitě a nevím co, protože stále to má takový drtivý dopad na tu grafiku. Na procesor ani ne, že to je katastrofa. No. Na tohle tak ideálně asi 4090. Když se to nějak slušně dalo odvysílat. No počkej, a teď co hledám vlastně. Tady je milion cest. No vypadá zatím takhle jako jak to je, ale může to vypadat ještě líp, jenže říkám to. To má katastrofální následky pro grafiku. Nemají to optimalizované, prostě to horem rychle to vydali a dopadlo to úplně nejlíp, no. V mém případě by bylo asi lepší, pokud bude v budoucnu vycházet nějaká takováhle věc. Tak to koupím asi na Playko. To vypadá. Takže co? Káš, ty vole, mám jako přeskakovat? No, wire on the top, but we gotta find a way to go around. Wait, super. Piči. Pod tu nima. Ty vole, ty seš neuvěřitelná. Yeah, I see that. No co, teďko jako. No. Tak, podle budovy nebude nic. Jediný problém, kde jsem měl zatím problém s grafikou, tak bylo Kingdom Come Deliverance. No, tak to já problém asi s tímhle ne, ale tak s tímhle ještě budeš mít ještě větší. S tímhle to bude ještě horší, fakt i ten patch 5 jako je to už lepší. Ale ne tak, protože když nebyl patch 5 ještě, tak tyhle textury, co jsou na ty zdi, jo, to si neviděl ani cihly, to bylo prostě takové rozmazané. A měl si to, dejme tomu, na vysoké detaily. A měl si to na max, no, tohle je ještě horší. Ještě, ale zas, no, já to mám teďkom na 1080 pixelů. Nemám to dokonce ani na to 2K rozlišení. Počka, tady něco bylo, nebo tady. Takže jdeme na střechu nebo kam? Asi jo, ne? Kaš, někam sem, jo, umístit. No a teď se musím dostat nahoru. Nějak, asi. Super hovno. Ale to prkno bočka, to není asi dost dlouhý, aby to dosáhlo až sem, ne? Vydrž. Já tady 3070, já mám 3060 Ti, no, tak to budeš mít asi stejný problémy jako já, zhruba. Ono to vysílání ti vezme, nějaký procenta z grafiky.
Takže to ti ubere na výkonu, jako kdybych nevysílal, tak, tak to mám normální. Víceméně, ale... Ty vole, tady jaký knupáč. Půjde to sem, jo, půjde. Pojďská. Tohle si asi vezmu. Modernizované zbraně pro boj zblízka dokážou zabít nepřítele na jeden zásah. Paráda. No, můžeš si dát ten, jakoby softwarové kodování, ale nebo ten koder, ale zase to by mi dopad na procesor, no, teoreticky, aby se mohl, než já nevím, jestli se to neodrazí zase na kvalitě, jakým způsobem. Vidíš, teoreticky bych to mohl zkusit. Teď kterou zbraň mi vytáhnu? Moment. Tady to můžu prohodit? Nemůžu. Nebo ten krumpač prostě použiju F-kem. Jo, jasně, ok, dobrý. Než se ode mě dá, lebo já budu teď nebezpečný. Watch your step. It's a good drop. Asi grafika, no. Když jsem slyšel sráče. No, úplně bez nábojů, ale tam jsem to vystřílel v tom skladu. A z těch čuráků nepodali žádné patrony, takže jsem pičil docela. Mám akorát v tom Lankveru. Počkej, vydrž tady. Ty vole. Tohle můžu zabít kudlou, ale nemám kudlu. Tak moment. Proč mám zase v ruce flašku? Na to potřebuju ten druhý kvér, ale... Tenhle. Já myslím tu houbu. Ještě pořád má tu houbu na hlavě. No, už mám jenom 6 patronů. No. Může tam počkat? Cihla, vidíš ta skurvené cihly, to nacházím na zemi. Až... potřebuji alkohol aspoň na ty lékárničky. Já se pívám nejdřív sem. No já mám normál, no, jsem si dal obtížnost. Takže to bude ještě tak nějak, asi si bezpečně můžu myslet, že je docela hodně nábojů tady nacházím. Že to ta těžší varianta, to bude asi jenom těch útoků na blízko. Jo, tady půjdeme asi pryč, ten moment. A vidíš páska, sami pičoviny tady nacházím, prostě náboje ani náhodou. Čuplíky jsem měl zatím prázdný, no, přesně jak tenhle. A poté... No, ale dostal jsem náboje do toho nejslabšího kvéru. OK, tak já si ho rovnou asi vezmu. U toho mám aspoň 18. OK, tam už nebude nic. Tady se bálí. Skvěre dokonce. Hele, mladá, ty vole. Co kdybys to pozbírala, pak mi to jednoduše jenom dala potom. Bych to nemusel chodit jak čurec. Počkej, ještě si ukrem. Ne, tady vás nepřišli. Tady vás nepřišli, takže jsem... Co? Hovno, to jsem jenom vylez ven. Moment. Jo, je to z druhé strany. Vlastně. Kdyby jsem nahoru. No tak pojď. No, that's not such a good idea. Well, I can't boost you up. How else are we gonna open it? Jo, má recht. Tak jelej, mazej nahoru.
Give me your foot. Now, just open it. Nothing else. Sure thing. Careful. Okay. Let's see. Okay. Ta-da! Dobrá, co kdyby jsi vzala tu trubku? Počkej, jak tomu má stavu? Dobrá. Pohoda, nemůžu s tím vypečovat policejní auto, tam by mohla být munice. Prdele. A to nám dá, co potom? Then we go find Tommy. Marlene said he's your brother? And more importantly, he was a firefly. He know where to take you. Budu vědět, kam tě budu vést. Já si takhle budu muset chvilkami pozastavovat a čisto. Je mi to úplně neuniklo. Škrt, na co je. Tak, problém je, že já nevím vůbec, kudy má jako jít. Tady to je celý odevřený. Ale vím, že se tady trošku porozhlédnu. Jasně, munice někde, tady je nějaký šrot nebo co to je. Už mám plno. Tak ukáž, já jdu něco vyrobit. Je na molotovi mi dali alkáč. Vyrobím si asi všechny kudly. Proč se to jako nevyrobilo? Tak ještě něco. Ne. Trpaslíci, jo, ty jsi jak Valenka v Žíži divu teďko. Jo, takhle, i kytičky si můžu brát. Tady by nebude nic. Takže asi do baráku. No. Tak asi ne. Kde seš? Jo, tady má. Počkat. Odtud mám dojem, že jsme vylezli, ne? Ale... Příkaz povinné evakuaci vydaný federálním úřadem pro krizové zásahy. No a co jako? Počkat, tady jsem nebyl. Ty hospoda. Tak jo, když už ani tady nenajdu alkohol, tak asi můžu jít do prdele. Nazdar, Čepáne. DBD bude odhadem tak asi za hodinku. Možná necelou. Teď to ne, ještě potřebuji aspoň tuhle tu epizodku druhou odvysílat, ať už to někam postupuje. Ale ty vole, jako jsem... co ti je veno? Co máš, co je? No, jasně, potáhej si za páčku. Apparently, there's this character called Angel Knives, who'd... What was it? She'd punch a hole through your stomach before kicking your head off. Nepovídej. I'm never a big fan of these things. Ne, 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 už jsem se do toho pustil, nemůžu to ukončit, když to má 40 minut. Dobrý, už se pohrál, tak pojďme už někam konečně, potřebuji najít munici. A? Je tež. Tak. Vidíme, to asi nepůjde. Ne. Dejte si za tím ve země, aspoň se rozehrajte. Já se pak k vám přinám. To je na pohodu. Počkat, lidi, tu nima jsme... Vyšli? Ne. Ale je to tež. Nevím si, co to z toho ještě budu vyrábět, ale... No dobrá.
Tak, já si vyberu asi dál směrem do toho města. Proč neutíká? Nespíš tudy má asi. Já nechod do baráku nevidím. Ale já když tady vidím ty policejní auta a nemůžu se dostat do kufru, abych tam buď to našel nějaký kvér, anebo s pomunicí, tak mě zle z toho. To je takové jediné asi místo, až. Víte se prosím oficiálně pokyny na evakuační trasa na špičce směrující doleva je napsáno evakuační trasa. To je jak pro idioty. Evakuované se nachází na následující místo střední škola Lincoln. Lincolnská vysoká škola. No tak jo. Jdeš do školy mladá, je ti to jasný, jo. Je, kdo mi to bude vážně zpívat. It's Bill's handiwork. Anybody else live in this town? As I know, it's just him. No, okay. Tak jsme na správné cestě teda. To až byle. Bobe, bez toho sejfu z města neodjedu, pomoc mi ho Bradovi naložit do auta. Tak kdyby se spotřeboval dostat dovnitř kombinace 5-17-21. Takže. Teď je to jasný, hledáme sejf. Kde by mohl být? OK. 3 proti 1. Lolko, OK, pohrál. Počuvám ta oni, Lorius, popri lolku a cigánské pestičky, dobré. Dobré, vážím si toho, brácho. Ale já teď musím najít safe. Počkat. Mě chtěli nakládat někam do auta, nebo náhodou tady. Tohle asi ne, tak to je píči. Píči budu muset jít dál. A v tom baráku nám se nedá dostat, počkat, tady má. Ne, to se zabarikádované. Ale no tak, moc hezky. Nevím co to bylo, ale chci to. Dobře, takže to vypadá, že jich tady bude víc. Šípy. Nekecej, tady se bude střílet z luku. Jo. Tak. No, ale my ještě nejdeme na druhou stranu, já půjdu na opačnou. Vydrž ještě. Se musím podívat na druhou stranu, tam by mohlo být něco zajímavého. Kde bych si dával kurva pozor, ale tady bude někde ten save, no? Ne, jinak by to ta bomba nebyla. Ale no tak. Kudla, pojď. No vidím. Vlastně, že cool, si píš, podívej, kolik je tady narkotik, ty vole. Nůžky, palkáč, konečně. Munice, nekecej, 3 patrony. Zbraně, kterou používám ze všech nemín, tak moment. Se pokusím něco kraftnout, no kde pak lékárničku ani náhodou. Když ne lékárničku, tak ani ne to. Maximálně zdraví, to můžeme. Tak se to naučíme. Cože? Instagramu naslouchání, ale tak jo, dej. Proč ne? Budeme naslouchat. Mr. Skudlow, chvění zbraně, do prdele, tak to se mohl radši dát to. Tak já jsem veškerou extázi teďko vyjebal úplně zbytečně na sračky, které nebudu potřebovat možná. Doufám, že to najdu něco lepšího, nenajdu. Nenajdu, to je šmitec. Kudla v prdeli. Počkej, tady je něco. No, alkáč, pojď. Tak moment, už alkoholu bych měl mít dost. Jo, výborně.
Lekárna, výborne. Dobre. Schovej to, čo len držel ten hadr v ruce. Dobre, asi môžeme, ale ako ten safe. No. Idem sa ešte podívať sem, ja by ho nerad. Nerad niekde tady nechal. Sem si do baráku nedostaneme. Kde by to kurva mohol byť ten safe? Ale do těchto budov se nedostanu. Náhodou. Že by byl tam až na druhé straně, to je safe. Ne, tady je, ty vole, on tady leží normálně na tom. A jsem piči. Takže máme cvět. Se musím podívat. Mik záznamu. 5, 17, 21. Takže tak si ukáž, jo, jsou to nějaké drogy, munice, jasně, patrony, pecka, OK, bude zase svítí tata, takže se teďka vše byl kvér, OK, to nepotřebuju, potřebuju tohle, dobrá, můžeme vyrazit, jsi vybrakovaný, kde jsi, pojď. Daj si aj ty dobrý mix. Ne, u tohohle nemůžu. Bude berečka, potom něco pustím. A jdeme na druhou stranu a vypadá to, asi to udělám tak, že se dostanu k tomu Bobovi nebo za kým to. Proč to bereš, ty blbe? Vylez nahoru. A tam bych to asi ukončil, zatím máme 48 minut, zase šípy. A luk. Pecka. Let me use that. I'm a pretty good shot with that thing. How about we just leave this kind of stuff to me? Well, we could both be armed, cover each other. I don't think so. Ty si goremčen, proč nedáš ten luk, jak chceš? Ty jsi čurák. Já bych jí dal ten luk a střílí. Nakonec ho stejně tuším bude mít, ne? It's all clear, come on up. All right. Pojď už. Jej, kudy si to lezla, ty ona to jumpne dole a tady má prkno. Které může projít, OK. Aha, tak jo, už mi to je jasný. Teďka to musím já jumpnout dole. Protože ho musím vzít. To je dále výhled je parádní. Takže teď mám šíp v ruce. Shit.
Takže velmi rány. To není úplně nejlepší bilance. Bill ain't exactly the most dole les. Of individuals. So when we get there, you let me do. Samozřejmě, a šípy jsou v hajzlu. Piči. Okay. Takže už automaticky si beru QR, protože ten loop s jedným šípem si můžu tak akorát čourat v prdeli. Teďkom. Takže Bob není nejpřivětivější člověk. Bobe. See that wire? Stay underneath it, okay? Just keep your head low and you'll be fine. All right. Dobře, spívám sem. Nic. You hear that? Yeah. Tady další drát. Počkej, ale nejdřív asi sem teda. Jo, tam budou asi ty. Kreténí flašek mám plno. Samozřejmě, tady můžou být dobré věci. A to pod kontrolou nešaškuj. Ale půjdem potichu, já to tady budu steltit. Nakonec zjistím, že to je už hralý Bob. No, už mám zaspal na vše. Ale prostě to tady vyrabujeme. Půjdeme pryč. Tak pojď, hochu. No neboj, jdej. While we're here, let's search the place. Jo, jo, lokáč. Ten tak na cestě nenajdeš. Plno. Najednou mám všeho plno. Ukáž tu brzez něco od Boba. Rachel, vojáci chodí od domu k domu a násilně vyháně lidi do autobusu. Slyšel jsem spadnout pár budov, čas se krátí. Zkoušel jsem volat i čekat, ale dál už čekat nemůžu, naházel. Jsem většinu našich věcí do několika kufrů, počkám na tebe v karanténní oblasti, přijed za mnou, protože se uvidíme. Ezra Pavel. Dobrá, věci naházel do kufru. Tak, já bych rád ty... Já bych rád ty kufry viděl. Tady máš sušenku. Aha. Ah, drogy. OK. Plazmovka. Fajn, to bylo jako všechno, to je celý barák tohle. No, ale vyplatilo se si. Vypadneme. Oh, piči, ty vole, ten spodní drát jsem neviděl, kurva, jak jsem se lekal, jak píčo stečkal. Co těbe, ten čurak, jak to tam nastavil. Teď co, aha, s tímhle si přihazuju. To je taková rychlovka, takovéčko. No, už je dobrá. Takže. Já si vezmu teda flašku. Jo. Tak, a hned je píči i cihla. Takže už nemám flašku. Ach, tady je. Lepší než nic. O? Potrony. OK. Tak, to se nepovedlo. Píči. Tady nic. Píči tam.
To je prúser mladá teďka. A? Flaška. Jo. Poslední pokus. Jako já netuším, kam to mám házet teďko, jestli do toho drátu přímo, nebo co. Piči! Mrdám na to. Nebudu srát to vůbec. Stay close. Katřplik. Prázdný, jako vždy? Ne, sirky, nebo co to je? O, 8 nábor, ty píče. No ale tady to vypadá... Když to ještě nedávno někdo seděl. Moc hezky. Damn it, Bill. What just happened? Another one of Bill's stupid traps. Okay, that's my good. There, that fridge, it looks like that's a counterweight. Okay. Pepni to už jízni to, ne? Já můžu ani zhoupat. Cut that rope, and it'll bring me down. On it! Ta se štvera na tu lednici. Šlou, rychle, dělej! Co si děláš, prdel? Just tend to the rope. Ellie, how's it looking? No já se snažím nějak dávat hetky, ale moc se mi nedaří. Tak, tohodle sráče jen tak nesundám. OK, povedlo se. Nice. No dělej, nebo já ho prostřelím to lano. Tak ne. Ještě víš, no ty seš dobrá. To žízní konečně. To bylo co? Patroli? Musím počkat, až budou blíž. Jaký jsou rychlí ty sráči? No to hetky jen tak nestřelím teda jako. Tak tohle nefunguje. Co ti jebe? Tu máš sráči? Tak teď nevím po kom střílím. No vyjda. Bobe. Tak jo, zůstalo mi 6 nábojů, takže to asi nebude. Dobrý. Střílej ty, Bobe. Píči. Jo, vy jste zdrhli, děláš si prdel. Já tady plejtvám munici. Rychle. No zavírej, ne? Plno. Všechno mám plno. Tak, to již očím jinak teďkom. Ha? Tak, packu, tady máš. Tak moment, po jednom, ty vole, tohle není fér.
Ty vole, typku daj pozor, ma len zeň na tách tobie, ty vole. Tak, bezbolka, počká, nej tak rýchlo, ja si počul, podívaj si, tu náhodou nieco není. No. Plno, plno, zase mám všechno plno. Piči, hlavne, že mám batoh, ver to. Co? Jaký trak, kde? Aha. Jo, už myslím, jdeme. Thanks for the heroics and all. Ellie. Hey, what are you... Joel? Bill! What are you doing? Bill! Turn around and get on your knees. Just calm down a second. Turn around all right. And get on your knees! Don't test me! Just take it easy. Any bites? No. Anything sprouting? Oh, God damn it, I'm clean! If I see so much as a drink. Ow! You done? Am I done? You come into my house, you set off all my traps, you damn near break my shooting arm. Who the fuck is this punk and what's she doing here? I am none of your goddamn business, and we're here because you owe Joel some favors. Oh. You can start by taking these off. I owe Joel some favors. Is some kind of joke? I'll cut to the chase. I need a car. Well, it how's that on that amp? Joel needs a car. Well, if I had one that works, which I sure as hell don't, what makes you think I'd just give it to you? Huh? Yeah, sure, Joel. Go ahead. Take my car. Take all my food, too, while you're at it. By the looks of it, you could lose some of that food. You listen to me, you little shit. No, fuck you! You handcuff me! I need you to... Wait, that's not. All right. Whatever favors you think I owe you ain't worth that much. Actually, Bill, they are. Well, it don't matter, because I don't have a car that works. But there is one in this town. Parts. There are parts in this town. Meaning that you could fix one up. Mm-hmm. All right. If I'm gonna do this, there's some gear I'm gonna need. All right. It's on the other side of town. Now you help me go gather it, and maybe I can put something together that runs. But after this, I owe you nothing. No, jak řekneš. A couple of days from now, we'll probably be dead anyway. Good. Follow me. Whole goddamn town's booby trap. Best stay right on my ass. Can't miss it. Knock it off. No, dobrá. Whatever supplies you may want or need, I suggest you grab them. Hey, thank you. Doplní zásoby si píš, že potřebuji, takže... Right. Vypadá to tak. Tady doplním zásoby, pokraftím něco, uložím to a tady to ukončím, protože to bude schánění dílu. Ochu, ale trošku si to jako přecenil tohleto místo tady. Zas až tolik to toho není, že bychom se to mohl nějak napakovat, slyším. Myslím, že ne, ty pičo. Ale chci se, nemusíš všude za mnou lozit. Ale drsná holka jako, pozor zase, no. Tak, ukáž, co tady máme. Kapitola 4, vylepšená odolnost čepely, ostření. Ostření čepely snižuje sílu, kterou je třeba vyvinout. Provedení žezu či provodnutí a tím zároveň prodlužuje životnost čepele. Dobrý. Aha, modernizovaný, OK, takže to je nějaká nová dovednost zase. No, kámo, počkej, vydrž ještě. Já to zkusím, jestli jde něco pokraftit. Nemám dost materiálu, kdybych se posral. Tady taky nic ještě. Ano, narkotik na nějaké... To... Upgrady. All right, come on. Don't leave the door open. I got it. We have to cross to the other building. Up the stairs. Let's move it. Just stay with me. I can't believe you agreed to this bullshit, Bill. What you should have done was just left him back there. Počkat, on nás vlastně jenom vyvede. Yeah, he's one of a kind. Vyvede, man. What kind of trouble are you in? Where the hell's Tess? It's just a job. Simple drop off. What are you delivering?
Nechci to vidět, kamaráde. Where are we going, Bill? Shh, shh, shh. Inside. Oh. Yeah, take care of it. Relax, it's nothing. So, you didn't answer my question about Tess. Yeah, I thought the two of you were inseparable. She's busy. Yeah, sure. Busy. Sounds like a might be trouble in paradise. Yeah, something like that. Lala, že fuj, to jenom se čumí na to. OK, no. No. Jde ještě s námi, nebo ne? Jo, jde. So, why don't you fix one of these cars? Oh my god, you're a genius. The whole time, why on earth hadn't I thought about fixing one of these cars? Okay, don't be a dick. Their tires are rotted and their batteries are dead. Are you done? Can't even begin to think what the inside of the engine blocks look like. Only ones making new car batteries are the military. Damn it. Aha. Ne, to bude kdydoníkový plán, co? To jich je moc. Aha, okay. Takže, jak jsem si myslel, dojde k násilí. To máš. To jedno pěkně. A jsem piči, tak tohle jsem nechtěl potkat, OK? Hm. Do prdele. Tak to nevím, nevím, ještě jestli nepřehodnotím pak. Počkat, kde máš ty bomby? Tyhla. Pozor, nebo trefím tebe. Uááá, rychle pryč. To se mi nelíbí, potřebuju QR. Píči vedle, ty vole, utíkej. Píčo, já mu nemůžu trefit do hlavy. Oh. Ano, ano, to je pěkná nápověda, ty vole, a hlavně, že cihla letěla do prdele někam. No nic. Tohle stráče musím nejdřív trefit do hlavy. Kurva, tak teď kterého do piči? A zase mě... Ah. To máš. O, 3 náboje. Dobře, aspoň že tak. No, 4. OK, mám zpátky, co jsem potřeboval. Uff. Počkat, já to tady ještě vyloutit. Bill? Joel? Ne, tyhle nezanechali nic. No co je? You picked a hell of a place to hold up, didn't you? You know, as bad as those things are, at least they're predictable. The people that scare me. No, na tom něco bude. You of all people should understand that. Drž. Nic s tím nemyslí. Počkat, že by se mohl vyrobit lékárnu. Jasně. Let's go. Jo, teď mám upgrading na baseballku, jo. Ne, na to seru. Žádný upgrade teďka dělat nebudu. Tak jdeme. Proč tam mám zase jeden náboj? Jdeme, ne? Tak já si myslel, že on vede nás. You sure that gate's gonna hold them? Well, I locked it. They don't have a key. So which way? We're here. It's in the cellar. Je to ve sklepě. Počkat, jako už ty díly jsou ve sklepě? Hmm, tak to jo, to jo. Takže bychom se nakonec dostali k ty káře. Ještě v téhle epizodě. Here we are. You don't touch anything. And you close the door. Ne, to vypadá jako jeho doupě. Let's gear up.
Uh-uh. What? I need a gun? No, you don't. Joel, I can handle myself. No. Just stay here. It's fine. Just wait around for you two to get me killed. Elizabeth, it's the worst fucking job you've ever taken. It's up there. How in the hell is Tess okay with this suicide mission? It's actually her idea. Really? Well, the broad's not as smart as I thought she was. But, fuck her. Brocada. Seriously, you gotta take that kid back to where you found her. I can't just take her back. Then send her packing. Let her find her own way. But let me tell you a story. Once upon a time, I had somebody that I cared about. It was a partner. Somebody I had to look after. And in this world, that sort of shit's good for one thing. Getting you killed. So you know what I did? I wisened the fuck up. And I realized it's gotta be just me. Bill, it ain't like that. It's bullshit. It is just like that. Hey! What'd I say to you when we walked down the steps? What'd I say? I'm just fixing your stupid pile. Don't. God damn it. Bacacce, ti vole, dobře, ona. Maybe sitting long enough and eventually it's gonna blow up in Bill, your face. Can we please just get on with it? Here. Let's get on with it. All right, before we go any further, I got something I got. Pumpovací brokovnice. New toy from the toy box. Dobrá. Seš, co ty tady furt děláš? Učumuješ stolek? Takže on tu má nějaký časák. Co je? Ty vole, no nic. Tak ona asi zůstává tady teda. This is a nail bomb. Džibiková bomba. You gotta be really careful. This thing blows, it shreds anybody standing nearby. Yeah, I've seen your handiwork. Počkej, to abych věděl, kde je. Tady nahoře, ok, tak to bude docela rychlý přístup. Ale moment, já si potřebuji Včkem prohodit tu zbraň. Si vezmu tohle. Tak. Mám víc nábojů, kam si zmizel? Tady. Co je, jdeme, nebo co? Alkáč, ty krás, kvůli alkoholu, ok, ještě. Tak jo, jdeme pokraftit zbraně. Pozdor pistole. Na pozici. Zbraně možná nic rychle, to krátké zbraně, ta se není krátké, to je nic. Takže nemůžu dělat žádný upgrade stejně. Prozkoumat. Co tady, nemůžu nic. Ok. To mám uzamčeno. A co ta brokáda? Bez upgradeu. Já mám matroš na to. Jak si má ani tohle, ne? Ok, tak jsem piči. Mám málo šroubů. No nic, na to prdím. Zbraně nepoupgradím. A... Počkat, ještě tady je něco. Páska. Je stejně málo. Alkáč. Tady je nějaká bomba. Tak, až co můžu vykraftit lékárničku, ale to už nemůžu, to už mám plno. Zbraň pro boj zblízka. Chybí výbušnina. Piči. Tak nic, seru na to. Toto tu najdu ještě někde výbušninu. A nebo si žádnou bombu už nevyrobím.
Možná tak později. Hell are we doing with them? Well, every few weeks this military caravan rides through town. I assume they're out looking for supplies. I mean, you'd be amazed at the shit that they overlook. Anyway, a few months back, they were rolling through and they get overrun by this horde of infected. They were all over the truck. It plows right in the side of the high school. Still sitting there with the battery in it. So we take that battery and we put it in another car. Bingo! I wanted to get it, but it seemed too dangerous with all the infected on that part of town. But fuck it. Joel needs a car. Hey, what if it's damaged? Nah, those trucks are like tanks. It's just sitting there. Actually, might work. Mhm. Ještě dál tu káru, to mě docela zajímá. Kid, I swear to God. Počkat, proč mám zase tohle v ruce? I don't need any of your shit. Trust me. Joel, you are. Nepotřebuju to. Tu brokádu všetci tuhle. Mám 6 nábojů. Nice place you got here. Well, if you got anything to confess, this would be the place to do it. Alright. Time to sack up. Ellie, come on. Look, there's a school. All right. Ready? Yes, we'll find out. Zdaleko. Zdaleko, jaký máme time? Hodina 17, jo? Tak zkusím tam ještě dorazit. Jestli se nám povede vyboxovat tu baterku. Yeah, come on, you don't need to be looking at that. Jo. Tak až taky na každé hovno. Flaška, poci. I'm on it. Proto tady ma to asi nebude. Proč mám zas... Že vezmu pitomou flašku a hned mám v ruce... Co? Nech to na mě, hoko. Kolik vás tady je. Já si takhle potichoučky připlížím. Tady jeden. Píči. Ajajajajajaj. Tak to budu muset použít tu broku, bohužel. Ale já bych měl mít v ruce kudlu, proč jsem jako ho nemohl napadnout kudlou? To mám jako každou píčovinu si brát do ruky. No, tady kudla ani není. No nic, tak jdeme na brokádu. Tady máš do hlavy. Já to je tvar munice, nebudu vlastně. Jeden. Moc hezky. Se mi líbí. Pecka, doufám, že dají náboje nějaké. Dva? To není moc teda. To jsem zatím prodělal. Počkat schválně. Schválně teďkom. Tak plašky letěla takhle do prdele. Jeden sráč. Druhý sráč. OK, rychle zbraně jakou.
Jo, z nich nepadá munice, tak to bude pěkně a hovno tohle. Ale cihel je to požehnaně. Ó, tam něco leží na stole. Kolik vás to je? Jeden. Ještě tamhle je. Počkat moment. Pěsťovka, seru na piči, tak tohle jsem nečekal, že mě takhle zlikviduje. Ale hovno, ty vole, zase jsme na začátku do piči. Až, jo, mám broku. Tak už se s tím teďkom se rád nebudu. Hned vedle to piči. Ty sráči. Nemice žádná. Taky. OK. To jebu, asi tu bruku si brát nebudu. Protože to týma vážně málo těch nábojů. Kdyby jsme se trošku proplížili, já zkusím neplejtvat tu munici. Tak to asi nebude fungovat. Jo, to vyšlo. Klidu, v klidu. Aha, takže my nahoru nejdeme. Jdeme sem. To mi vážně pomohlo. Střílej, kámo. O, dík, že to střelil. Piči. Oni oba dva utekli, ty vole, ale nechali mě tam sežrat tím kreténem. Řebíková bomba. Aha, vidíš, ty vole, piči. Tohle flášku jebu, zbytečný. Pod ty sráči, kde jsi? Tady máš do ksichtu. Pojď blíž. To je ono. Náboje. Patrony padly akorát z jednoho. Ale nevadí, mám pět, určitě víc než předtím. Pojďte. Toho sejmeš snad, ne? Ale jdi do piči, ty vole! Debile! Ha? Počkat. On stojí a čumí místo toho, aby ty vole začal střílet. Ty hundy tady, ukáž, co mám, kolik mám, 7.
Už som docela vydelal na tom. Dobre, tady zistím, že je zamčeno. To dál. Bobe, co ako teď? Jej, no ty seš dobrý, kámo. Tu máš klíč a ja to tam skúšim, ako dobrý. Čkat, tyhle sú obyčajní. Že pekne vyřešíme aj takhle. Sejmi ho, ne? Co tam čumíš? Ty vole, seš jak randomák v DVDčku do piči. O, 6 nábojov, hezky, pěkně. Semilivě, kačka, no, pro jistotu si ji vezmu. Aha. Tak poď, já tě zbavím bolesti. Jeden, tady je ty jeden. Počkej, já zkusím oběhnout. Aha, tak tam je bude víc. Vlastně to je tenhle srač. Tak jo. Kvůli, já mám zase špatný kvér v ruce. A k tebe som dám rukama o šánku. Aha, tak na ne nemusím. Dáš nejaké patrony? Teď kdo komu prijemal, by som rád vedel, pretože to vypadalo, že som dostal facku. Až potom som ja mrdnul. No dobrá. Okej, to nie je nic. Tam jeden. Tady zatím nikdo. A, co to je? Ale. Amuletík. Petr Mrozík. Takže asi budeme muset hledat. Hej, sušenka, pojď. Doplníme energii. Byl tady nalevo. Cihlu nechci. No. Počkej, já jsem tu tuším viděl někde schody. Tak nic. Dobrá, jdem na to. Kolik vás to je? No, docela dost. Je někdo? Ty? Tady máš. Krása, to je ono. Počkej. Musím jumpnout, ty možná budeš mi nějaké střelivo.
Nemá, nemá, nemá. Kam skáčete? No počkaj, no mám tady garáž. V garáži môžu byť dobré veci. Robky, jasne. Let's go. To je všechno, počkaj, ja ešte tu vyľudí tyhle sráče tady. Co sme tady sejmuli. O, 6 patronov, no kurva, jedna rána, dostal som 6, tak to je dobrý obchod. Pozorovo spadne ešte. Počkaj, tady ešte je nieco. Sú garáže, to musím vyľudiť tady. Šípy, nice. Jo, neviem, neber všechny na jednou, ty vole, neviem, po jednom neber. Okej. Okay. Další garáž. This way. It's tied on the other side. What about going through here? What, the doggy door? Co? Doggy door. Be very careful. Of course. Maybe you should have given her a gun. Okay, Bill. No, to je fakt. What are those clicker things inside the house? Blaboy, nic. To vyšíme, mám 14 nábojů. Jeden, druhý. Tři, vidím zatím. Nic. Pojď blíž. Ale ne, ani jeden náboj z nich nepadl. To byli vážní sráči. Prázdne baráky, tohle mě vážne vytáčí tady. To vypadá byť tak dobrý místa, kde by něco mohlo být. No. Aspoň dva patrony. Já mám hrát pod ty knihy. OK. Rybky. Třebujeme. Kat. Kde je ta zase, ty vole, ta zase tam někde, no pojď, ne. Je, jako nic, jdeme dál. No. Although I got some idea who might have come through here. School's on the other side of this house. Let's get inside. Come on, Ellie. Tak pojď, ne. Já se jdu koupat. Jevo na to. Si vole, oni jsou oba nahoře. I think we're good. No. Nobody's bitten, right? Nope. We're all fine. Let's just keep going. Vestičky. Možnosti modernizácie zbraní, OK, to je dobře. Jdeme na to. Tak, tady už. There's that truck sticking out of the school right there. Come on. Už jsme blízko. A zas mám sračku v ruce, ty vole. Takže, no, 1, 2, 3, 4, 5 minimálně,
test ještě, já si myslím tady. Zkusím jednoho, i když tu kudlu si asi radši nechám. Počkat, tudyma neprojdeme. Tohle by se mohlo zajímat normálně. Co je? Wow. Tak jdem na to. Neser mě, ty vole, kolik vás je? Ale no tak, co ty tady? Jebni mu taky, ne? Neboj se do píči. Tady utíkáš furt. Normálně mu pustí jednu na prsa. Já ho potom dodělám. Já tohle číst nebudu. Musím dostat sem, naštěstí jsou ty obyčejné jenom tady. Tak moment. Tak jo. Takovou facku se dostal. Piči! Čili sprintem unikneme. OK. Vypadá, co jsem na sračky, tak pojďte vy hajzl. Ty sráči zasraný. Jasně. Ježiši Krista. To chvíli vypadalo, jak kdyby si chtěl ubalit cigáro, no, zdár seku. OK, já život si nebudu doplňovat, já to zkusím. Takhle nějak. Aha. Dobrý, a kam mám utíkat jako teďkom? Píči. Jasně, jen z toho, že mě chytil. Jsem píči. Píči. Dal mi facku a zabil. A ty vole. OK. Já si chci až potom doplnit život, ne teď. Počkej. To sráče hned vyřeším nahoře. No, oni jsou tady ještě. Píči, to je úplně slepá ta zbraň. Neserte mě. V tom jednoho do hlavy, tak to je ono. Jasně. Kopačka. Ale do piče, ty vole, ta zbraň je marná na totálku. Kurva. No jasně, nic z nich nepadlo. OK. Já si dám ten kurevský zdlouhavý heal. Dobrý, už jsem fajn, už jsem pohodě. Jdeme dál. A kde je prcek? Jo, tamhle. Someone left the ladder on the bus. Here, get me up there and I'll drop it to you. Čepřík, kde ho vidíš? Jo, tady. Že tam se nedostanu. Jo, tudy má. No tak pojď. Don't get killed up there. Thanks, Bill. Počkat, proč to jako... Aha, jo. We're okay. We just need to get to the hood of the truck. Dostat se ke kapotě.
To bude ještě tak 20 těch typků. No neříkám. Rychle. Zamčeno. No dělej, vyskoč tam. Dělej, bo ti střelím do prdele. Ah, oh, bože. Ty vole. OK. Dobře, on. Grab this. Please tell me you're done. It's empty. What? Fucking empty. Guys. Phil, where to? What about? Where? Anywhere but here. You made the hall last. Come on. They're coming through. No, fine. Takže akce baterie nevyšla úplně tak, jak jsme čekali. Tak to je piči tohle. You two, follow me. I'll get us out of here. Píči. Tak nic, na tohle si beru brokáru. No, když na tebe ani ne. Pojď, pojď! Ty co? Jo, to je tenhle piči! Kuro, já že to je jenom obyčejný sráč. Jo, tyhle ty nápovědy, to je fakt bomba. Nic. Patný kvěr. Kde je ten s tou hlavou? Tady seš? Tak pojď. Jdem vyřešený. Na tebe nebudu proletovat munici. Piči. A ten čurák tam na co čuměl jako ty vole. Oni čekají, že já rozjebu, nebo ne oni mě. Takže jsou tam dva, jeden je tam, druhý tam, tak počkat. Já to vyřeším takhle rychle pěkně teďkom. Za jízdy v rukáru, pojď. Tady jeden. Uhni. To nejsi ty. Ty jsi to. Piči. Dobrý, jdeme vyřešený. Tak, a teď jdeme na to ručně. Hotovo, vybaveno. Akorát, že mě to bude stát legárnu teď zase, no. No dobrá, jako kdybyste na mě nekoukali, tak bych neměl tak brutální spotřebu lékárníček, ale... Asi to už jinak nebude. Ale vyjde, že já tuhle na náboje do piči. Žádné nepopadaly, nic. Vůbec nic z těch sráčů nepadlo. Dobrý, ale to jako ty nás asi vedne. Ty si tady doma hopu. Plášky. Tady je další. No. Tohle se mi hodí. Jdi do prdele. Pěkně ráno. Tak, dva náboje, to je ono. Stejně mám jenom 7. Další. No, tyhle jsou slabý. Pojď. Bude třikrát praštím tou baseballkou a hned je zlomená.
piči tam. Už mám zase tenhle krám v ruce. Co je? Help me open this. All right, ready? Come on. Shit. There's more on the way. Barricade the doors. This ain't gonna hold up for long. Oh, that don't sound good. Aye, aye. Oh, no. To bude chtít broku. No to mi povídej, co to je. Wow, jebe ti. To kámo. Juho. Piči, tak do toho si asi nebudu jedna ve jedna pouštět. Můžete ukročit před výpadem. Aha. Je shiftem. Dobrá, no, tak zkusíme shift. Já si tady vezmu ještě munici. Piči, co to má za... Shift! Aha. Já jsem zmáčkl caps lock, kurva, no, tak ten shift, to je pěkná pičovina teda. Je, to piči, já jsem začal, kurva, sundávat bačov, jako, OK. Dobře, no, já se mohu uplatit těma lékama, co tam mám v bačově, do piči. Pojď ty sráči. Ty hodí po mně sračku, ne? Ale chod do piče ty vole. Vypáku, či se udusím. Výpad, výpad! Mhm, tak ne. Tohle bude asi na deal. Tyhle kombá mi moc nejdou, no ale ten shift to je neštěstí. To je čisté neštěstí, že dali na shift, dali výpad. Tak to ne, kamaráde. Jebni to po něm. Tak pojď. Mě druhou srát nebudeš. Máš kopačku do ksichtu. Ah! To je bezbolka. Ještě jedna, rychle. Nic netrej ze sebe ty hajzle. Máš ty sráči, ty vole, dva náboje mi zbyly. Až ty hovado tlusté, 6. No, já jsem ještě viděl někde, tady jsem viděl patrony. To je lekárna, OK. Big guy. Ty vole, ta je dobrá, no. Ty big guy. tak to bychom jako mohli vypadnout, brácho, ale... Vydrž chvíli. Tady musím vyřešit ještě nějakou administrativu. To nějaká bude. Kde je takovýhle velký hovado, by mělo něco být. Počkej, já se musím podívat, kud to vylez. Takhle jumpnu, ne? Tak, aha, jasně, já to věděl. Plno chlastu samozřejmě, jak jinak. Po mně nevím, co jsem vzal, asi šrouby. No dobrá. Takže máme asi všechno. Takže to potřebuješ? Let's go, people. Here we go.
All right, come on. Joel, behind you! Bitch! Oh, shit! Kolik? To je. Co jenom dva? Vydrž. Já mu to vysvětlím baseballkou. Jole, ta dává hlášky. Dobře ona. Dobrý, takže jsme šli pro baterii, kterou jsme nenašli vůbec. Takže to vypadá, že jsme pěkně píči asi, ale... Nebude baterie, nebude auto. Tak pojď! Nic nedali. Týpáci. Inside the house now. So that worked out well. Okay. I'll go check out this side of the house. Bill? Somebody had the same idea. They stole my shit. Well, then what the hell is plan B? You ought to be thankful you're still drawing breath. That was plan A, B, C, all the way to fucking Z. And furthermore, tell Tess that she could take Don't this job. Don't you bring Tess she into this. She could shove it right it up has nothing to do with... Hmm. Jesus. What, do you know this guy or something? Frank. Frank? Who the hell's Frank? He was my partner. Mm-hmm. He's the only idiot that would wear a shirt like that. He's got bites. Here. And he... I reckon he didn't want to turn, so he... Yeah, I guess not. Well, fuck him. Look at say. What I found. It's got some juice in it. That's my battery. That fucking asshole. Get out. Get out. Okay. Jeez. Battery's drained, but cells are alive. Vita. Meaning, we push it, get it started, and the alternator will recharge the battery. Is that your guess? Look, you wanted a plan B. This is as good as it gets. What are you thinking? I'm thinking you drive and we push. Jesus. That's more of my stuff. Počkat, kamaráde, snad se dělíme, ne? No, ještě že tak. So what? Did you just gonna steal my shit and run off? Is that it, Frank? Co, mám ti pomoct odevřít bránu? Search the house. I'm sure there's more supplies. Budou zásoby, okay. Let me know when you're ready to finish this thing. I'll give you a holler. Jo, jo, dám ti vidět, neboj. Jo, nějaké narkotika tady jsou. Kaš? Jak si ji probovat povedle tu vázu tam schodit. Tak jo. Flašky, to je nic, to mě nezajímá. No, ložnice. Ale ne, že bych vyrobil bombu. Když radši by asi lékárničku. To budu spíš potřebovat. Mluťák můžu vyrobit i tohle. Jo, dáme si jednu bombu.
Moloťák môže taký robiť. Teru na moloťák. Jo, presne tohle potrebuje, počkaj, nejaký skaz. Nobile, pochybujú, že tenhle skaz vôbec kdy nájdeš, pretože že byl vždycky moc vyšené, než aby sa za tyhle časti nestavidal. Vidíte, že jsem nenávidel tu tvoji posranost. Ale zase mi město a ty tvoje názory už mi lezly krkem, chtěl jsem od života víc a to jsi nikdy nepochopil. A ta pitomá baterka, o který pořád meleš, mám ji, ale asi si měl pravdu, zkusit se dostat z tohohle města mě bude stát život, ale pořád lepší než být další den s tebou. Tak jo, něco jsme se dověděli. Ano, pravda je, že je připosranej. Už mám všeho plno. No. Tak to všechno. To. Ještě tam je něco na alkáč pěkně. Dobře, takže to vypadá, že čím dál se dostáváme, tím víc zásob tady je, ale to je dost možná jenom v téhle části, no tak pojď. Pojď Bíle. Vylijeme. Jedničku, jo, to si kde viděl tohle jedničku? Keep your foot on the clutch. And when we get to I know how to pop a clutch. How the hell did you know what? I don't care, just don't fuck it up. All right, Ellie, get ready. Now hit it. Hit it. Okay, so jdeme dál. No pojď, Bíle, kde jsi, ty vole? Ty seš ale sráč. Over there, look out. Shit. Piči. Neser mě, kurva, když tlačím auto, piči čuráku. A tak do toho jsem se kurva ručně neměl pouštět. No ale mám skvělý pomocníky, no, ten vole ten Bill, ty vážně připosranej, kurva, ten ani nestřelí po něm ani nic. Pojď ty sráči. Budeš ty na tyhle té straně, nechám tě sežrat. No jasně. No, Bíle, ukáž se, jak si poradíš. Počkej, tohle nepotřebuju. Potřebuju tohle. No, ukáž se. No, na tebe nepotřebuju QR. Tady máš pár pacek. No, že tě to napadlo, ty vole. Já ho dodělám. Počkej, nejsou tu náboje, nejsou. Tak jdeme na to. No nepovídej. Ha? Piči. Ten priebal je jeho asi. Tam je zas ten pičos. Ne. Ne! Kurva. Ja budu proste tyhle ty obyčejný sráče budu ignorovať. A nejdřív postřílim tamhle ty. S týma hůbama na ksichtě. Že tohle je na hovno. Tak ja to pouším. Tak. Vyžeš to, kámo. Poď sem. Tady máš. Do mňa to takhle ošklivie mlátí ze zadu, ty vole, není ti hamba. Tak, tady máš. Proč mám zase v ruce tuhle tu zbraň? A zapnu tu baterku. Ha? Počkat. Piči. Piči.
A koukejte, ten sráč tam zase stojí a kouká do píči. Ugh. Počkat. Vezmu tohle. Plač ty hovado posraný. Frank měl pravdu, ty vole. No a on míží, kokot, jaj, zase. On stojí a míží a čumí jak píče. Nic, ty si bereš sráče, kamaráde, já odjebu tam toho, protože ty jsi čistý kár. Hele, Eli, nakopneme auto a toho kreténa to necháme. Zkazil, ty vole, ty mi kazíš náladu tady už půl hodiny. Tak, kde jste? Tak, ty si vem jeho. Tebe zmáknu ještě. Kde seš, ty sračko houbová zasraná? Náboje? Nic? Zabij to. Vyprav se. Let's go. Okay, nakopla to. Zdru na ně. Zdrháme. Perfektní, takže máme káru. Keep her running, all right? That girl nearly got us killed. Ty jsi nás zabil, ty vole, ne ona. She did hold her own back there. You ain't gonna make it. Oh. Here. What's this? You'd be amazed at how many cars still got gas in them. Aha, vodička. No, oh, takže budeme cítit to. Benzine's out. About your buddy back there, that's a tough deal. And I'm, We square. We're square. And get the fuck out of my town. Máš pěkný město, no. Vážně se nám tady líbí. Sleeping? Okay, I know it doesn't look like it, but this here is not a bad read. Only one problem. Right there. To be continued. I hate cliffhangers. Where did you get that? Back at Bill's. I mean, all this stuff was just lying there. What else did you get? Well... Jaká čorkárka, ty vole. You all nostalgic? You know, that is actually before my time. That is winter, though. Oh, man. Well, better than nothing. Oh, I'm sure your friend will be missing this tonight. Mm-hmm. Light on the reading, but it's got some interesting photos. Co děje? Dobře. How the hell would he even walk around with that thing? Get rid of that. Hold your horses. I want to see what all the fuss is about. Oh, why are these all stuck together?
Co ti jebe? Just fucking with you. Bye bye, dude. You know what? This isn't that bad. Why don't you try to get some sleep? I'm not even tired. No, to je vidět. Put your seatbelt on, Ellie. Well, what about the guy? He ain't even hurt. Uh-huh. Co si děláš, prdel? Och, no jo, no. Tak to jsme daleko nedojeli tím autem teda. Úplně na Maďaru to auto, tak to jsme piči. Tady máš ty sráči. Přesně takhle jsem to chtěl. Kopačku do ksichtu. Catch your breath. We're leaving. Watch out. Kurvy si ne. Tak jo, hoši, jdeme na to. Máš hetku. Parchante. Kde je zbytek? Pojďte, vyhajzli. Kolik vás je ještě, ukažte se. To je jeden asi. Vyhajzli, doufám, že vzpomodujete mi munici. Píči. Dej mu pěsťovku, ne, kurva. Lavička, to je ono. To si odkud střel. Píči, jebe ti se v ohni. Píči, třikrát. Musím střelit třikrát. Jsem vzal lékarničku. Tak jo, pojď. Kde seš ty, parchante? Jsi schovaný? Don't lose him! I see him in the store! Hazel, jeden špinavý. You're dead, asshole! Co ti jebe? OK, jsem bez munice. Jdeme počkat radši tuhle asi. Spojde. Ne, z těch parchantů ani jeden náboj nepad. Byli vysráči ze strany.
Dobrá, jdem to tady prohledat. Tohle se mi zdálo, že nebyli všichni. Takže já si to tady pěkně vyloutím. Tu to něco bude, ale to je píči. Jasně, to je na sračko. Pláška je nic. A? Alkáč. Počkej, kdyby jsem si mohl vyrobit lékárnu zase, no. Tak, to by jsme měli plno. No, ok, dobrá. Teď má zase obvaz v ruce. Počkat. Prosím, náboje, jo. To je ono. Co jsi říkala? Kde jsi vůbec? Se musíme asi. Aha. There's gotta be a better way out than this. Hey, maybe we can go through here. Kde jsi? Co, jak jsi tam dostala, kde jsi? Jo, tamhle. Počkej, tady jsem nebyl. To byl nějaký matroš. Mám plno. Oh. Tak to je moc hezká sbírka. Ber to, ne? Ty vole. See if you can get it propped open with some. There's some pretty gnarly stuff in here. Ellie! Right. Okay, go! Ooh, Chai. Ty vole, to kochali lidi. Máš nový boty. Co to je? Dýmovnice, aha. OK. Co, to je lékárnička, má plno, já jsem čurák. Oh, tady mám ještě nějaký zkaz. Boty, čo to dá, OK. Tady ty vandráci se pisovali, ty vole, co tady máš všechno. Ale tu lékárničku bych to nechtěl nechat jako. How did you know? Know what? About the ambush. I've been on both sides. Innocent people. Take it however you want. To jako já už mám i plno, ale jděte někam. Jako mám plno nábojů do revolveru, to si dělá ty země prdel. Píči, tak to je kokotina pěkná. Co to je? Kapitola 2, lepší naučení za zásad první pomoci. Lahy, bla bla bla, dobrý, ok. Se na mě spíš uloží, jo. No, co tady? Zase nevím, přeživší budou zastřelit znovu. Ok, to je dobrý. Protože já tam nechám lékárnu. Mm.
No dobrá, jsme zase venku. Here's the bridge. That's our way out of here. Okay, no, to už dnesní epizodky nebude. Slow down. Wait for me. What? Takže tady si to uložím. Sami opuštění 22, 20. To je teď. Protože to je zamčené, ale... Auto uložení, tohle je asi ono. To bylo teď vlastně před chvíli, ale proč to je zamčené? Vždy aktuální, OK. No dobrá, budu se teda na to spolehat, takže máme tady konec dnešní epizodky a uvidíme se za chvíli u DBD.